Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Já vám přeji pěkný poslech a dáme se do toho. Začneme článkem z protiproudu Parlamentních listů ze včerejška, jehož titulek zní: V mylném poklidu přihlížíme, blíží se v USA povstání, vysychající bažiny chtějí rozpoutat válku s Ruskem. Mluvil o tom Putin s Trumpem. Letošní volby mohou být poslední. Rusko, cvičení nebo mobilizace? Petr Hájek upozorňuje, že ve stínu směšných domácích předvolebních půtek nevidíme, že svět balancuje v největším nebezpečí vypuknutí jaderné války, jaké tu dosud bylo. Blíží se důležité volby, nikoli jen ty naše, komunální a senátní, které nyní opět zahalí celou zemi do zuřivých kampaní, jako by šlo o život. I když některým, na rozdíl od voličů, opravdu jde. Všichni ti drahošové, stejně jako další různá uskupení kavárny, zápasí o další existenci ve veřejném prostoru. Pokud zahynou, nic se na tom světě nestane a nezmění. Řečeno s básníkem, jen se bude malinko volněji dýchat. Ostatně, i kdyby je vůbec nikam voliči nepustili, ve veřejnoprávní televizi a rozhlase budou dál virtuálně žít jako by nic, takže se prakticky nic nezmění. Jinak je tomu ve Spojených státech. Tam se za pár týdnů v listopadu skutečně chleba lámat bude. Získají-li v některé z komor kongresu většinu v uvozovkách bažiní Clintonovci, takzvaní demokraté, téměř jistě spustí proces odvolání prezidenta Trumpa. Pokud by se jim podařilo toto, zasáhlo by to i naši realitu. Podstatně výrazněji než to, zda Andrej Babiš u nás zvítězí jen na 3/4 nebo na celé čáře. Podtitulek: Jsme v tom. Neže by volební výsledky u nás byly zcela lhostejné, dostanou-li se do Senátu osobnosti jako Ladislav Jakl s podporou SPD v Praze 2, Benjamin Kuras s podporou realistů v Praze 4 nebo třeba Josef Dobeš nezávislý na Litoměřicku a řada podobných odhodlaných vlastenců, mohla by horní komora našeho parlamentu začít mít o malinko větší smysl než dosud. Pokud však americký senát ovládnou demokraté, hra na demokracii tam patrně skončí v krvi a je vyloučeno, že by nedostříkla až k nám. V celém euroamerickém prostoru je to velmi podobné. Podobní bouřící se občané, kteří odmítají nastupující totalitu nového světového řádu. Využívajíce poslední zbytky svobod a demokracie vynášejí pomocí voleb do významných pozic reprezentanty svých autentických zájmů, zatímco globalisté, orwellovští sociální inženýři, likvidátoři historických národních států a porůznu přebarvení neomarxističtí revolucionáři ztrácejí jednu mocenskou pozici za druhou. Bez ohledu na narůstající cenzuru a astronomické peníze vkládané do propagandy, vždyť drží v rukou všechna hlavní média. Podtitulek: Jdou nám po krku. Je to pro ně nesnesitelně frustrující, vždyť už to měli téměř kompletně v rukou. Stavba evropského superstátu, jenž se měl stát siamským dvojčetem v uvozovkách pokrokových Spojených států, zničení tradic a hodnotového rámce Západu a jeho nahrazení náboženstvím sexuálních zvráceností, vyvolání muslimské invaze k vymazání původních národů i jejich duchovní základny. Organizování barevných revolucí, Ukrajina a když se převrat nepodaří zevnitř, Sýrie, následuje vojenská intervence, buď otevřená, Irák, Libie, nebo pod falešnou vlajkou, Islámský stát.
Současně vrcholí obkličování Ruska armádami NATO v přípravě v uvozovkách poslední války, včetně jaderné apokalypsy, která je možná blíž, než si myslíme. Tohle všechno se muselo stát, maskováno humanistickými frázemi o liberalismu, rovnosti, diskriminaci a podobně, hlavně rychle, než si umělým blahobytem zlenivělý občan všimne, že jemu a jeho rodině vzali pevnou půdu pod nohama, že mu jdou po krku. Jenže on si přesto všiml a zavrčel. Navzdory totálnímu mediálnímu vymývání mozků a tvorbě tisíců zákonů, jimiž mu již téměř znemožnili pohyb, sáhl po jediném, co zbývalo. Po volebním lístku a nyní začíná jít o krk jim. Udělají cokoliv, aby téměř dokončenou tyranii udrželi a tím se domněle zachránili, i kdyby měli strhnout do propasti všechny sebou. Podtitulek: Temný v uvozovkách hluboký stát vrací úder. Je to všude stejné a vlastně to překvapivě začalo u nás. Puč prokurátorů a části policie proti vládě Petra Nečase kvůli temelínské neposlušnosti proběhl za dozoru americké ambasády, respektive CIA. Kauza Čapí hnízdo, vytvořená proti premiérovi Babišovi, má tentýž rukopis Deep State. Kriminalizování Marine Le Pen ve Francii, Wilderse v Nizozemsku, poslanců AFD v Německu či manipulace prezidentskými volbami v Rakousku jsou stejného druhu. Italský ministr vnitra a šéf vládní ligy Matteo Salvini právě čelí vyšetřování prokuratury za vzpouru proti migrantské invazi a bránění italských přístavů. Nejdivočejší útok hlubokého státu však samozřejmě zažívá Donald Trump. Pokud totiž v uvozovkách padne Amerika, má hluboce propojený mezinárodní Deep State opravdový problém. Konglomerát tajných služeb Spojených států je pochopitelně v čele. Pokud by se Trumpovi přece jen podařilo tuto centrálu v uvozovkách temné internacionály globalistů spacifikovat a převzít, ostatní chapadla chobotnice v zemích západu by zeslábla a možná odumřela. Boj proti Trumpovi tak vstupuje do finální fáze. V listopadových volbách do kongresu půjde skutečně o život. Bohužel i nám. Podtitulek: Vrátila se 50. léta. Obvinění bývalého šéfa Trumpovy kampaně Paula Manaforta z daňových úniků, stejně jako jeho bývalého právníka Michaela Cohena, je zatím nejtvrdší útok washingtonských bažin za bezmála 2 roky bezvýsledného v uvozovkách vyšetřování. Metody známé i od nás, paní Bradáčová a spol., byla na americké ambasádě pilnou studentkou. Policisté zcela protiprávně vtrhnou do advokátovy kanceláře, odnesou si počítače a listiny a začnou hloubat. Vždycky se něco objeví. A pak nabídnou v uvozovkách obviněnému spolupráci. Musí říci, co oni potřebují a stane se spolupracujícím obviněným s vyhlídkou na nižší trest v případě odsouzení. Nyní v uvozovkách zvláštní vyšetřovatel Robert Miller, který prý zkoumá vliv Ruska na průběh prezidentských voleb, na základě tohoto vydírání nejbližšího Trumpova okolí doufá, že se ještě před listopadovými volbami urodí něco, co by mohlo zvrátit volební preference. Ty totiž zatím ukazují, že navzdory nikdy předtím nevídané nekonečné mediální kampani Trumpovi republikáni mají zaděláno na vítězství. Ale kdo ví, s čím ještě Deep State do listopadu přijde. Opravdu mu jde o život a Trump to dává vcelku nezakrytě najevo. Mluví o tom, že se vrátí McCarthyismu z 50. let minulého století a naznačuje, že ho zarazí. Podtitulek: Povstání.
To se mu může podařit, pokud republikáni vyhrají. Není pochyb, že v tu chvíli sáhne k docela drastickým krokům a Deep State to ví. Odvolání Millera bude to nejmenší. Po dvou letech se už nový prezident dobře zorientoval ve struktuře tajných služeb a ví, koho se musí zbavit. Připravuje rozsáhlou čistku, včetně zatýkání. Zahájit stíhání Hillary a spol. Bude bez pochyby dalším krokem. Stejně tak ovšem odložil vyhlášení tvrdých sankcí proti Rusku, to odložil bylo v uvozovkách, co by solidaritu s Británií v komedii s Novičokem, až na týden po volbách. Pokud vyhraje, žádné sankce samozřejmě nebudou. Ale prohraje-li? Trumpův advokát a bývalý starosta New Yorku Rudolf Giuliani prohlásil, že pokud Deep State sáhne k odstranění Trumpa v rámci impeachmentu, dojde ve Spojených státech k povstání. To je docela realistický odhad, jenže Trump již není neskušený greenhorn, ale spíše poučený old shatterhand. Nebude určitě čekat, až si pro něj přijdou. V případě, že se médiím a Deep State podaří manipulacemi, včetně těch přímých volebních, které se již zkoušejí, zvrátit výsledky voleb a opanovat kongres, občanská válka může začít prakticky kdykoli. A nejspíš bohužel nejen ta vnitroamerická. Podtitulek Válka? Vladimír Putin si to zjevně zcela realisticky uvědomuje. Spekuluje se, že právě to mohlo být hlavní součástí rozhovoru s Trumpem mezi čtyřma očima ve Finsku. Proto před polovinou září proběhne na východě Ruska obrovské cvičení, jaké nemá obdoby od roku 1981, kdy nebezpečí jaderné války bylo asi vůbec největší. V závorce v roce 1983 svět minula jen o fous. Zúčastní se ho na čtvrt milionu vojáků, 1000 letadel a vrtulníků, 900 tanků, 300 lodí a 30 000 kusů bojové techniky. Na Sibiři a Dálném východě budou cvičit hlavní složky ruské armády, protivzdušná obrana, raketová vojska, výsadkáři, námořnictvo, letectvo a tankové jednotky. Bude mu přítomen nejvyšší velitel, prezident Putin. Ruský ministr obrany Sergej Šojgu nečekaně trávil poslední dny s prezidentem Putinem při jeho dovolené v odlehlé oblasti mimo dosah v uvozovkách uší zpravodajských služeb Západu. O cvičení řekl, má statut mezinárodního cvičení a má bezprecedentní rozměr, ať už jde o obsáhlé území, anebo o počet vojáků a jednotek ozbrojených sil. Vojenský expert Pavel Felgengauer konstatoval, je to zkouška totální mobilizace před velkou válkou, velkou regionální válkou v Evropě, Asii anebo i globálního rozměru. Podtitulek Víc to již zahustit nelze. Právě dnes vstoupil v platnost první balíček amerických sankcí. Rusové na něj přesto ještě nereagují. Zjevně čekají, jak dopadnou listopadové volby. První kolo sankcí je relativně měkké, napsala agentura TASS. Obsahuje řadu výjimek, jež se týkají kosmu, cestování či v uvozovkách pomoci ruskému lidu. Současně však upozorňuje, že případné druhé kolo, tedy to, které by vstoupilo v platnost po listopadových volbách, bude v uvozovkách velmi tvrdé a může znamenat omezení nebo dokonce i zrušení diplomatických vztahů mezi Spojenými státy a Ruskem. V takovém okamžiku je již dalším krokem pouze otevřená válka.
Je příznačné, že o jejím bezprostředním nebezpečí ani jedna strana nemluví. Přesně tak to bylo v onom 83., kdy Reagan odvolal jaderný útok na Sovětský svaz v posledních minutách a tehdejší šéf Andropov se nedal vyprovokovat k předčasné odpovědi, ačkoliv mu to celé generálské okolí doporučovalo. Ani potom se svět nedozvěděl, že byl jednoho listopadového večera jadernému zničení daleko blíže než v době v uvozovkách slavné karibské krize. Zdá se, že víc již zahustit atmosféru nelze. Pokud Trump a jeho republikáni v listopadu nezvítězí, je mimo běžnou představivost, co se může začít dít. Vypukne-li občanská válka, může být Trump hned v prvních minutách svým okolím zavražděn. Pak bude v uvozovkách velet buď měkký, v uvozovkách polobažený viceprezident Mike Pence, zůstane-li naživu, nebo prostě rovnou převezme velení Pentagon. O tom bychom se však už ani nestačili dozvědět. Je aktuálně na bílém americkém heterosexuálovi, Trumpovu voliči, jestli tomu zabrání, ale možná se v tom případě už ani výsledky voleb nedozvíme. Strašení? Ani v nejmenším. Spíše umírněná úvaha. Nikoli kvůli našim volbám nás čeká podzim žhavější, než bylo končící léto. Právě proto o tom nejen náš mediální mainstream tak usilovně mlčí. Tak ta situace skutečně napjatá je. Na druhou stranu, podle toho, co říká Valerie Pjakin, tak prozatím se Trumpovi daří úspěšně manévrovat a ti globalisté, ke kterým on patří, jejichž je vlastně prodlouženou rukou, tak jadernou válku a zničení světa snad prozatím v plánu nemají. Takže doufejme, že všechno dobře dopadne, ale samozřejmě je to pořád takové balancování na laně. Z protiproudu si přečteme ještě článek jeden z dnešního dne, který se týká žhavých témat v Německu a nejen tam. Článek má titulek Levice v Německu zapěla. Poslední bitva vzplála, dejme se na pochod. Falešná maska spontaneity, triviální levicový populismus jako zástěrka, tažení proti obráncům národa, více a více migrantů. Kam kráčíte, sousedé? Natálie Janková informuje o aktivizaci levicového hnutí Aufstehen, jako vstát nahoru nebo prostě vstát, povstat vlastně Aufstehen, které má propagandistickými metodami páté kolony v Německu zlikvidovat jakýkoliv odpor proti migraci a politické korektnosti. Sára Wagenknechtová, hlava parlamentní frakce strany v uvozovkách Levice, Die Linke, v Bundestagu a její manžel Oskar Lafontaine, známý politik, dříve nejbližší spolupracovník Schrödera, založili levicové hnutí Aufstehen, povstaňme. Toto slovo v němčině lze interpretovat různými způsoby. Obecným smyslem je ale probudit lidi. Vstávat ve smyslu vojenského příkazu v armádě nebo v pionýrském táboře. Podle myšlenky zakladatelů by hnutí mělo sjednotit účastníky nikoliv na základě stranické příslušnosti. Mohou se k němu připojit členové jakýchkoliv stran i bezpartijní. Dne 4. září hnutí oficiálně startuje, i když jeho idea nevznikla právě včera. Podtitulek Povzbuzení s kocovinou v uvozovkách sluníčkářů. Proč dochází k propagaci takové ideje právě nyní? V četných rozhovorech o tom Sára Wagenknechtová mluví podrobně a současně verbuje nové účastníky.
Povstaňme by mělo probudit lidi, kteří nejsou spokojeni se stávající politikou v zemi a chtějí obnovit sociální stát. Již několik dní veřejná média uvádějí číslo, jaké si nikdo nemůže ověřit – 50 tisíc registrovaných. Kromě podobně smýšlejících lidí z vlastní strany v uvozovkách levice počítá Sára s nespokojenci z SPD, sociálně demokratické strany Německa a ze strany Zelených. Formálně je Sára znepokojena krizí německé politiky, která v uvozovkách nepřemýšlí o obyčejných lidech a jejich potřebách. Cílem hnutí je posílit levici, záštitu a naděje lidí, v důsledku čehož vznikne spravedlivá a mírumilovná země. Jednoduše v uvozovkách sluneční město v současné interpretaci. V českém neologismu město sluníčkářů, sluneční město, tak sluníčkářské město spíš. Podtitulek: Dobře financovaná pátá kolona. Zatímco lanaří lidi z jiných stran, Wagenknechtová zdůrazňuje, že by neměli opouštět své strany, pokud se připojí k Povstaňme. V mnoha rozhovorech uvedla, že Povstaňme financuje mnoho soukromníků, kteří se již připojili k této veřejné iniciativě. Jsou to mnohé známé osobnosti, mezi nimiž jsou umělci, herci, spisovatelé, sportovci, vědci a tak dále. Vlastní zakladatelé Povstaňme tvoří tým o 40 lidech. Jejich jména dosud nebyla zveřejněna, ale 4. září budou známá všem. Propaganda nebo v uvozovkách propagace myšlenek, jak to nazývá Sára, bude prováděna především prostřednictvím internetového portálu, který je již v provozu. Vizitkou portálu, umístěnou v centru hlavní stránky, je klip s protest songem Boba Dylana. Kromě toho imperativ vstávat bude burcovat občany na všemožných náměstích a ulicích, kde budou pořádány mítinky a demonstrace. Fakticky to znamená, že nová iniciativa vymývající mozky především sociálním demokratům se stane pátou kolonou, která bude ovlivňovat politiku také ostatních politických stran zevnitř. Podtitulek: Standardní metody ideologického útoku. Sára tuto skutečnost neskrývá a tvrdí, že jejím cílem je změnit německou politiku pod tlakem společnosti, čili prostřednictvím nové občanské iniciativy. Rovněž vztahy se zahraničními levicovými politiky již byly navázány, píše Sára. Patří k nim předseda britské lejbristické strany Jeremy Corbyn nebo francouzský levicový extrémista Jean-Luc Mélenchon. Jak se říká, zahraničí nám pomůže. Pravda, zatím neexistuje žádný smysluplný program, jakých změn je třeba dosáhnout. V podstatě všechno se stáčí k tomu, co už dávno hlásají mnozí kovaní liberálové na rozličných náměstích po Evropě. Jde o důstojné důchody a platy, zavedení daní pro bohaté, řádné zdanění velkého biznisu. A nejen cíle, ale také prostředky jsou podobné těm, které používá Západ v jiných zemích k vyvolání nespokojenosti obyvatel s jejich vládou, předurčenou ke svržení, a proto je nutné podlomit situaci zevnitř. Ujištění Wagenknechtové, že nové hnutí nebude útočit na žádné existující strany, je mírně řečeno lstivé. Hlavním úkolem strany levice a nové občanské iniciativy je právě boj proti AfD.
Alternativa pro Německo, která existuje teprve od roku 2013 a za těch pár let předstihla zavedené strany jak v zemských, tak i ve federálních volbách. Tato strana nevoní nejen levici, ale prakticky všem ostatním stranám, CDU, SPD, Svobodným demokratům i Zeleným. Na tom hodlá Sára sehrát svoji partii. Je možné, že založení Povstaňme je koordinováno s dalšími stranami, včetně strany Merklové. Hlavní je spojit se proti AFD. Podtitulek: Planá kritika navozující zdání spontánnosti. Existuje mnoho kritiků nové iniciativy, kteří obvinují ideology hnutí z populismu a ze sledování osobních PR cílů. Taková kritika vypadá vcelku přesvědčivě a zcela neškodně. Navíc celá kampaň je šitá horkou jehlou. Podobná kritika ani nepotřebuje hledat něco nového. V uvozovkách levice a zejména Wagenknechtová byly vždy populisté. Někteří srovnávají Povstaňme s Pegidou, která rovněž začala jako občanská iniciativa a rovněž vyhlásila ušlechtilé cíle, ale brzy se změnila v pravicově extrémistické hnutí, jehož činnost se omezila na vyvolávání pouličních nepokojů. Tím se samo přežilo. Tak to teda nevím, pokud se týká té Pegidy, nicméně čteme dál. V důsledku požadavku Wagenknechtové na neomezený příjem běženců, který je shodný s doktrínou o migraci Angely Merklové a mezi obyvateli Německa je velmi nepopulární, v uvozovkách levice ve volbách utrpěla ztráty. Nyní chce Sára tyto ztráty kompenzovat tím, že vytvoří prázdné občanské hnutí, jaké nikdo nepotřebuje. Ona sama tvrdí, že vytvoření nové strany na základě Povstaňme neplánuje, ale mnozí věří, že právě o to jde. Jinak k čemu by byl takový humbuk a obrovské sponzorské prostředky? Lidé s rozhledem však vědí své. Co by páni peněz neudělali pro podporu migrace a novou globální společnost bez identity, kultury a národního sebevědomí? No a k tomuto článku o Německu si přidáme ještě jeden z Parlamentních listů z dneška, který má titulek Východní Německo. Tak pozor, demonstrovali obyčejní lidé, ale byli zneužiti pravicí, píší média. Údajný vraždící migrant byl prý hodný a přátelský. Situace v Saské Kamenici, Chemnitz je i nadále bouřlivá. Mainstreamová média a politici pokračují ve své kampani, v rámci které označují všechny demonstranty za příznivce krajní pravice. Včerejší událostí číslo 1 bylo bezesporu publikování zatykače na Iráčana a Syřana, kteří jsou hlavními podezřelými v případu vraždy 35-letého Němce. Z úniku informací je obviňována policie a z pohledu médií se zdá, že největším problémem již není samotná vražda nevinného člověka, ale právě únik zatykače na veřejnost. V dokumentu jsou přitom osobní informace ke svědkům a dalším osobám začerněné a jejich identita je tak i nadále chráněna. Některá média se mezitím věnují získávání bližších informací o obou podezřelých. Reakce magazínu Focus tak vyslala svého reportéra, doufám, že jsem neřekla reakce, ale redakce magazínu Focus, tak vyslala svého reportéra do místa bydliště podezřelého, který pochází z Iráku. Nemyslím si, že by on udělal něco takového, nikdy nedělal žádné problémy, projevoval se jako klidný a přátelský člověk.
cituje Focus spolubydlícího 22-letého Iráčana s tím, že vyšetřovatelé však hovoří o tom, že byl nezaměstnaný a již byl souzen za porušení zákona. Zatímco většina politiků účastníky demonstrace jednoznačně odsoudila a označila je za nácky, zastání našli alespoň u šéfa Alternativy pro Německo, Alexandra Golána nebo Golanda. Na těch protestech nevidím nic skandálního. Pokud se něco takového stane, je normální, že lidé nějakým způsobem reagují, uvedl pro magazín Stern Goland. Větší pozornost však vzbudil u německých médií komentář jeho stranického kolegy Markuse Fronmajera. Pokud stát není schopen zajistit svým občanům bezpečnost, musí se lidé chránit sami. Dnes je přímo občanskou povinností podobné útoky zastavit, napsal poslanec za AFD a stal se okamžitě terčem kritiky ze strany lidskoprávních aktivistů, levicových politiků a mainstreamových médií. Ti jej obviňovali z vyvolávání nenávisti proti migrantům. Šéf AFD Goland však zůstává v klidu. Psal jen o sebeobraně. Nevidím důvod, proč bych se měl od jeho komentáře distancovat. Vedle plošného obviňování všech demonstrantů z příslušnosti k extrémní pravici se již začínají v německých médiích objevovat umírněnější, v uvozovkách umírněnější, názory, podle kterých v ulicích protestují i obyčejní lidé. Ovšem i tato umírněnost má své hranice. Magazín Focus v jednom ze svých textů cituje názor politologa Hanse Forlenderema, podle kterého sice jsou v ulicích i obyčejní lidé, ale jde o jedince, kteří byli zneužiti extrémní pravicí. Napříč všemi hlavními médii tak probíhá debata o tom, proč právě v Saské Kamenici a proč právě nyní došlo k takovému odporu ze strany původního obyvatelstva. Část v uvozovkách expertů poukazuje na fakt, že Saská Kamenice byla dříve součástí NDR. Hovoří se o demagogii, frustraci a samozřejmě také o extrémní pravici, nacismu a dalších nálepkách, které mainstreamová média a politici používají od začátku migrační krize. Neuvěřitelný cynismus, ale to vidíme dnes na každém kroku. A teď něco z ekonomie a zároveň i z Evropské unie, nebo spíš z ekonomiky Evropské unie. Ekonom Kohout odhaluje katastrofu Evropy. Vše se může zhroutit, dobré možnosti už nejsou. Článek vyšel dnes na Parlamentních listech. Ekonom Pavel Kohout se ve svém komentáři pro Lidové noviny vyjádřil k Německu a měnovému dilematu. Uvedl také, že buď se Evropa smíří s vyšší inflací, nebo ji čeká hospodářská stagnace. V říjnu 2019 vyprší funkční období dosavadního prezidenta Evropské centrální banky. Od roku 2011 je jím italský bankéř Mario Draghi, muž, který podle převládajícího názoru dokázal zachránit euro, ale který rovněž čelí kritice, zejména ze strany Německa, popisuje Kohout a připomíná Draghiho věty z července 2012. V rámci našeho mandátu je ECB připravena udělat cokoliv bude třeba, aby zachránila euro. A věřte mi, bude to stačit, pronesl tehdy Draghi. A Kohout si všímá
i toho, jak po slovech následovaly činy a jaký program Draghi prosadil. Díky němu se podle Kohouta nezhroutily veřejné finance Itálie, Španělska a dalších rizikových zemí eurozóny. Draghiho politika, cokoliv bude třeba v uvozovkách, měla a má dopad i na soukromé finance, konstatuje Kohout s tím, že evropské podniky se levně financují dluhem. Jak však také Kohout dodává, nízké úrokové sazby nemají jen výhody. Vysoké ceny nemovitostí představují problém pro rodiny, které chtějí bydlet. Nízké úroky trestají ty, kdo si budují finanční rezervy. Draghiho program je gigantickou dotací dlužníkům na úkor věřitelů, zmínil Kohout. A jak uvádí dále, Draghiho nástupce bude muset řešit otázku normalizace měnové politiky. Pokud se novým prezidentem ECB stane Němec, například Jens Weidmann, současný prezident Bundesbanky a zároveň člen řídící rady ECB, lze očekávat tvrdší postoj. Zmínil Kohout s tím, že Němci jsou od hyperinflace odpůrci financování státu cestou nákupu dluhopisů centrální bankou pomocí nekrytých peněz. Ať už bude novým prezidentem Evropské centrální banky kdokoliv, měl by si uvědomit, že dnešní eurozóna je spíše v situaci západních spojenců po válce. Dluhy jí nikdo neodpustí. Zásadní zpřísnění měnové politiky by mohlo způsobit recesi nebo dokonce krizi. Prosperita dnešní Evropy je založena na velkých veřejných dluzích a ještě větších dluzích soukromého sektoru. Omezte dluhy a evropská ekonomika se zhroutí jako dům z karet, uzavřel Kohout. Řešením pak podle jeho závěru není společný evropský rozpočet a zvýšená míra přerozdělování neboli všeobecná nezodpovědnost na úkor ostatních. Tak, to je konec tohoto článku, ale my si k němu přidáme ještě jeden, který bude o zlatu. Článek vyšel 23. srpna 2018 na serveru investičníweb.cz. Zlata v dolech ubývá a nové zdroje nejsou. Co to udělá s cenou žlutého kovu? Zlato v posledních měsících rozhodně nepatří mezi žhavé investiční instrumenty. Jeho cena se pohybuje přinejlepším do strany a tak se obchodníci na pozadí dobře rozjeté ekonomiky poohlížejí po atraktivnějších aktivech. Ti, kdo zlato v portfoliu drží, ale mají jasno, náš čas přijde, říkají. Na začátku ledna se trojská unce zlata prodávala za zhruba 1290 amerických dolarů. Nyní stojí lehce nad 1200 americkými dolary. Index S+P 500 se naproti tomu začátkem roku pohyboval kolem 2700 bodů, zatímco na začátku srpna byl nad 2800. Vzhledem k tomu, že investiční horizont se již dávno nepočítá na roky ani měsíce, ale spíše na týdny, je jasné, čemu dávají investoři přednost. Adam Tumerkan z Palisade Research ale na zlato nezanevřel. Nejdříve musí ceny klesnout, aby mohly růst. A naopak, zlato má nadále velký potenciál a investoři, kteří je drží, rozhodně nebudou litovat, tvrdí. Jedním z klíčových faktorů podle Tumerkana do budoucna bude objem těžby kovu. Objem vytěženého zlata 40 let nepřetržitě rostl. Tomu je ale konec. Jsme na vrcholu. Teď již bude produkce jen klesat, říká Jan Telfer z těžařské společnosti Gold Corp.
Dále tvrdí, že takřka všechno zlato, které se vyplatí těžit při cenách kovu kolem 1300 dolarů za trojskou unci, již bylo nalezeno. Další doly, v nichž by se vyplatilo zlato těžit při těchto cenách, otevřeny nebudou, říká. Důkazem jsou společnosti jako Barrick Gold, Newmont Mining či právě Gold Corp. Objem zlata, které tyto firmy těží, prudce klesá. Barrick Gold dokonce na začátku letošního roku vytěžila nejméně zlata za 16 let. Nejvíce žlutého kovu na trh v posledních desetiletích dodávala Jihoafrická republika. I její dominance je ovšem minulostí. Aktuálně je největším producentem zlata Čína, objem její produkce je ale jen zhruba třetinový ve srovnání s vrcholem těžby v Jihoafrické republice na začátku 70. let 20. století. Jan Telfer přitom není jediný, kdo hovoří o dosažení vrcholu těžby zlata. Stejně se vyjadřují také zakladatel Franco Nevada Gold Pierre Lassonde nebo šéf Seabridge Gold Rady Frank. I další hovoří podobně, nových nalezišť je málo a stará jsou téměř prázdná. Je jen otázkou času, kdy cena zlata začne růst. V situaci, kdy se poptávka zásadně nemění, objem nevytěženého zlata klesá a nových dolů je kriticky málo, vlastně ani není jiná možnost. Ceny kolem 1300 dolarů za trojskou unci jsou dnem. Má jasno Tumerkan z Palisade Research. Takže zlato je možná nějaké řešení té situace, alespoň v nějakém menším množství, domnívám se, může člověka zaštítit, i když, kdo ví, všechno nám může být sebráno. Jdeme dál, další článek nemá příliš povzbudivý obsah, vyšel na serveru českoaktuálně.cz a jeho titulek zní Všichni lidé na světě dostanou čip. Stále více firem nabízí svým zaměstnancům možnost implantace čipu do pravé ruky. Nelze popřít, že to má řadu skutečných či zdánlivých výhod, jelikož zařízení může nahradit bankovní karty a osobní doklady. Práci lze s pomocí čipu zase otevírat dveře, hned se přihlásit do počítače, obsluhovat různá zařízení a tak podobně. Stačí jen přiložit ruku s čipem ke čtečce. Na druhou stranu to dává korporacím a nejrůznějším státním institucím příležitost k omezování svobody jednotlivců. Budeme neustále sledováni jako potenciální zločinci. Vláda nás bude moct v každém okamžiku vyřadit ze systému, což ve světě, kde nebudou fyzické peníze, v podstatě znamená, že v případě naší neposlušnosti nám bude znemožněno cokoliv koupit a provádět jakékoliv transakce. Noel Chesleyová, profesorka sociologie z Univerzity Wisconsin Milwaukee, tvrdí, že všichni lidé na světě budou očipováni, což je jen otázkou času. Nedojde k tomu hned, ale pravděpodobně v nadcházejících desetiletích. Průtahy vyplývají z toho, že mnoho lidí má stále k této technologii výhrady. Doba se ale mění. V budoucnosti mohou začít pracoviště, obchody, banky nebo úřady vyžadovat čipování. Dnes je dobrovolné, ale stále více lidí ho bezmyšlenkovitě využívá, protože to považují za moderní. A teď si dáme jednu přece jenom trochu optimistickou zprávu ze serveru časopis-šifra.cz. Lékaři, kteří se nechali uplácet za předepisování v uvozovkách těch správných léků, míří k soudu. Hrozí jim 10 let vězení.
Česká tisková kancelář informovala o tom, že státní zastupitelství obžalovalo 25 lékařů a zástupců farmaceutických firem, kteří se podle policie podíleli na systému nelegální podpory prodeje léků. Jinými slovy, lékaři dostávali úplatky za to, že pacientům předepisovali přednostně konkrétní medikamenty. Některým obžalovaným hrozí až 10 let vězení. 9 lékařů přijalo podle vyšetřovatelů úplatky od 370 tisíc až do 2,5 milionu korun, kromě odnětí svobody v délce ovlivněné výší přijatých částek, sazba buď do 4 let nebo přísnější v délce 3 až 10 let, jim hrozí i zákaz činnosti. V uvozovkách provizi dostávali od 16 manažerů dvou farmaceutických společností, kteří skončili samozřejmě rovněž na lavici obžalovaných. Ti jsou obviněni ze zločinu účasti na organizované zločinecké skupině v kombinaci se zločinem podplácení, za což jim hrozí 2 až 10 let vězení nebo propadnutí majetku. Nejvtipnější řešení zvolil státní zástupce Ondřej Šťastný u těch z lékařů, kteří byli upláceni, nebo jim bylo prokázáno jen v uvozovkách málo, což je do 500 000. U těch, u kterých je to možné, v současnosti podmíněně zastavuje trestní stíhání poté, co složili peněžitou částku na pomoc obětem trestné činnosti. Napravovat korupčníky tím, že je nechám vyplatit se z trestu za korupci, je skutečně výchovné. Na druhou stranu tento systém je ve zdravotnictví naprosto běžný, dokonce by se dalo říct, že je na něm založeno. Lékaři jsou motivováni, aby předepisovali lidem co nejvíce prášků, které ani nepotřebují. Skvělým biznisem jsou třeba léky na cholesterol či jakékoliv jiné, které se berou dlouhodobě. Mohou navíc vyvolat řadu vedlejších účinků, na které je třeba brát i další léky, ze kterých plynou další provize. Pacienti jsou zvyklí brát hodně léků, doktorům se vyplatí je předepisovat a farmaceutickým firmám vyrábět a prodávat a všichni mohou být spokojeni. Mnoho korupce se pak schovává za různé v uvozovkách vzdělávání zdravotnických odborníků a lékařské kongresy, ve skutečnosti luxusní dovolené, do kterých jsou investovány 100 miliony, stejně jako za účast lékařů v různých studiích. Za ty se dá schovat lecos, naopak na kongresy za odměnu bylo díky medializaci již příliš vidět. V závorce Česká televize například v roce 2011 informovala o tom, která desítky českých lékařů vyrazily na desetidenní dovolenou k moři, i když to měla být vědecká konference. A tak vyšlo v médiích několik článků o tom, že jich ubývá. V roce 2011 média slavnostně informovala o tom, kterak padl v Česku vůbec první podmíněný trest za farmakorupci v Česku. To, když brněnská kožní lékařka Eliška Jugová za peníze předepisovala mast na nohy od té správné firmy. O rok později byla jedna z největších farmaceutických firem Pfizer potrestána pokutou 60 milionů dolarů za to, že korumpovala lékaře po celém světě, včetně těch českých. Přestože dle odhadů spolkne korupce v českém zdravotnictví klidně 20%, přátelé, 20% celkových nákladů, což jsou desítky miliard korun ročně, případy, jako je tento čerstvý, kdy někdo skončí před soudem, jsou zcela výjimečné. Až se člověk ptá, proč to odnesli zrovna tihle, uvážíme-li, že kdyby se tento druh korupce potíral
vypadal běžně, musela by být česká vězení bílými plášti přeplněná. Napadá mě jedno vysvětlení. Podle informací médií se korupce týká let 2008 až 2013 a stály za ní dnes již neexistující firmy Interchemia a Genericon. Že by konkurenční boj... No tak nakonec to zase až tak optimistický nebo příznivý článek nebyl. A teď opět k jednomu z nejzávažnějších témat současnosti a tím je migrační krize a ta se pomalu, plíživě, téměř nepozorovaně dostala už až k nám, už se nejen přibližuje, už naše lidi skutečně začíná ohrožovat. První článek vyšel dnes na hlavních zprávách s titulkem Noční můra kamionistů. Českému řidiči vtrhli do kamionu migranti, policie ho obvinila z pašování lidí a má zaplatit pokutu 8400 liber. Vstup do podmořského tunelu mezi Francií a Velkou Británií v městě Calais byl donedávna noční můrou kamionistů z celé Evropy. Zástupy migrantů nejenže fyzicky útočili na přepravce a jejich vozidla, ale často se snažili pomocí kamionů nelegálně přepravit na britské ostrovy. Podobný příběh před dvěma lety zažil i český řidič Tomáš Němec, kterému britská policie v návěsu objevila 14 nelegálních přistěhovalců a obvinila ho z pašování lidí. Britské úřady Čechovi nejprve zakázali vstup do země a nedávno mu přišla výzva, aby zaplatil pokutu téměř 8,5 tisíc liber. Uvádí idnes.cz. Šlo o běžnou cestu českého řidiče do Británie, jakých už absolvoval desítky, avšak jedna cesta v červnu 2016 se pro Tomáše změnila ve zlý sen. Při kontrole ve francouzském Calais si britská policie všimla, že se v jeho návěsu ukrývá 14 eritrejských migrantů. Do kamionu se pravděpodobně dostali ve chvíli, kdy se řidič ocitl v koloně automobilů, které směřovaly do přístavu a při jízdě zpomalil. V červnu 2018, tedy po dvou letech od incidentu, přišla řidiči za údajné pašování vysoká pokuta. Tomáš Němec měl zaplatit 600 liber za každého převáženého migranta, dohromady 8400 liber. Takovou sumu si nemohl dovolit. Pokutu ve stejné výši dostala i společnost, pro kterou pracuje. Máme dvě děti a moje manželka si přivydělává, nepřivydělává, ale si dodělává vysokou školu. Všichni jsou závislí jen na mé výplatě. Pokuta by pro nás byla likvidační, řekl Pavel pro iDnes. Respektive řekl zoufalý řidič pro iDnes. Britská policie řidiči vytýká, že návěs nezabezpečil zámky. To však podle Němce není pravda, protože si zámek obstaral z vlastní iniciativy poté, co mu firma odmítla dát celní lanka s tím, že to není potřeba. Při celní kontrole však na dveřích návěsu už žádný zámek nebyl. V červnu se do problému vložil europoslanec Tomáš Zdechovský, kterému se tento týden prostřednictvím intervencí podařilo s britskou stranou vyjednat snížení pokuty na 602 liber. Je to už několikátý případ, který se nám podařilo takto zvrátit. Je však potřeba, aby Česká republika a Evropská unie začaly problém řešit systematicky. Řidiči si na cestě musí povinně dát pauzu, která může vyjít právě na okolí Calais. A jakmile zastaví, do kamionu jim vlezou migranti, uvedl Zdechovský, který téma neoprávněně pokutovaných řidičů v Calais otevřel i na plénu Evropského
parlamentu. Paradoxem podle něj je, že zatímco řidiče čeká kontrola a problémy se zákonem, migrantům se nic nestane. Řidičů se nám v poslední době ozvalo velké množství, ale pokud nemají v pořádku všechny dokumenty nebo přijdou pozdě, nedokážeme jim už pomoct. Pokračuje Zdechovský. Podle europoslance řidiči a dopravní společnosti při cestách do zahraničí někdy bezpečnost podceňují, protože situaci v Calais či v Belgii neznají. Řidiči se navíc často nemají kam obrátit s otázkou, jak mají při přejezdu oblastmi jako Calais postupovat. Jejich zaměstnavatel na školeních řeší jen české právo a na stránkách ministerstva dopravy nejsou žádné informace o zahraničních cestách, vysvětlila mluvčí europoslance Jitka Fialová. No přátelé, tak k tomu nemá smysl asi vůbec nic dodávat. Je to opět takový cynismus vůči obyčejným lidem, kteří musí čelit každodenní realitě, že se to ani nedá prostě vyjádřit, jak hrozný ten cynismus a jaká lhostejnost vůči životům těch lidí je ze strany těch, kteří rozhodují o všech těchto zvěrstvech. A teď si pojďme přečíst o tom, jak u nás nejsou a žádné nebezpečí nám nehrozí. Dnes vyšel článek na Eurozprávách, ale i jinde, s titulkem Cizinec napadl mačetou ve Vsetíně dva muže, skáceli se k zemi. Cizinec podle policie napadl ve Vsetíně železným nástrojem připomínajícím mačetu dva muže. Za výtržnictví a pokus o těžké ublížení na zdraví mu hrozí až 12 let za mřížemi. V sobotu ve 22:30, už v sobotu, a teď dneska je to teprv na serverech, nebo alespoň já jsem si toho do této doby vůbec nevšimla nikde. Takže v sobotu ve 22:30 před barem v centru Vsetína nastal konflikt mezi cizincem, dvěma muži a jednou ženou. 40-letý cizinec následně z místa odešel a po několika minutách se vrátil ozbrojen železným nástrojem s ostřím. Nejprve zaútočil na 33-letého muže, kterého udeřil mačetou do hlavy. Muž se po útoku skácel na zem, kde zůstal v bezvědomí ležet. 38-letý kamarád zraněného muže, který útok viděl, se chtěl na agresivního muže vrhnout, ovšem ten na něj zaútočil stejným způsobem. Silným úderem ho zasáhl do hlavy a z místa utekl, uvedla krajská policejní mluvčí Lenka Javorková. Svědkové přivolali rychlou záchrannou službu. Vsetínští policisté začali ihned po oznámení útoku po muži pátrat a za několik minut ho zadrželi v ulicích Vsetína. Mačetu našel psovod se psem v křovinách nedaleko místa útoku. Všichni aktéři byli v době incidentu ovlivněni alkoholem, útočníkovi jsme naměřili přes 2 promile, doplnila mluvčí. Muž podezřelý z útoku je momentálně ve vazbě. Takže to je sympatické, že uvedli, kolik měl ten útočník v krvi alkoholu, ale co kdyby také sdělili, jaké je národnosti. Ten článek vyšel také na Novinkách. Opilý cizinec sekal mačetou ve vsetínském baru dva muže do hlavy. A o národnosti ani v tomto článku není ani slovo. Nebo o zemi původu, nebo jak to vyjádřit. Tak vážení přátelé, já vám přeji krásný zbytek večera. Předávám slovo do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou opět zítra s letem světem internetem a bylo by báječné, kdybych vám mohla přinést lepší zprávy, ale obávám se, že to nebude tak jednoduché. Hezký večer.